Konference má název Jak vrátit obchodování hodnotu. A už jenom to, že je tam vrátit. Takže ona tam asi někdy byla a potřebujeme ji tam dostat tady zpátky, ale pravděpodobně asi, aby to bylo jaksi pozitivní, tak na vyšší úroveň. Že? Můj názor je, že je to především o schopnosti obchodníků komunikovat, co pro své zákazníky dělají, daleko intenzivněji než doposud. Všichni tady na tom světě jsme na krátkou dobu a já si myslím, že to nejdůležitější i v tom obchodě jsou vlastně ty vztahy, aspoň pro mě. S našimi zaměstnanci, vztahy s obchodními partnery, vztahy se zákazníkem a to je vlastně to, co stojí za to budovat a opečovávat. Pro klienta je hodnota ve skutečných věcech, to znamená ne v prázdném marketingu. Používat správné suroviny pro správné produkty a lidi to oceňují. Dneska klient je už velmi sofistikovaný a on i ten bohatý ví, že ty peníze si jako netiskne doma ve sklepě, takže ví, co za ně chce a když to nedostane, tak se prostě nevrátí. Je to na jednu stranu fajn, že vlastně rozumíme tomu, že to je o té lidské činnosti, na druhou stranu to je to nejtěžší, co je práce s lidmi. Víceméně jde o to, že se snažíme vytvořit z našich prodejn jakási centra poskytující určité služby, především na těch menších obcích. A myslím si, že jsme v tom celkem i úspěšní a to je taková ta určitá hodnota, kterou vlastně my vytváříme. Myslím si, že termín zbožiznalectví a zbožiznalec pomalu ustupuje do pozadí a je to dneska vymírající druh. I ten náš, který obsluhuje v retailu, by měl vědět, co prodává, jak prodává. Za 20 let segmentu služeb a obchodu retailu jsem se naučil, že už nestačí zákazníkova očekávání splnit, ale je zapotřebí je předčít. To je něco, s tím se bohužel my normální lidé v pozicích zákazníků nesetkáváme velmi často. Velmi zřídka, kdy se vám podaří najít prodejce na českém nebo východoevropském trhu celkově, který udělá ten extra krok k tomu, aby předčil vaše očekávání. Kamenné obchody si myslí, že Češi chtějí pouze IM cenu, jenže ono to tak není. Oni samozřejmě chtějí kvalitní výrobky, ale oni se k ním nemůžou dostat. Takže já přesvědču ty kamenné obchody, že ti spotřebitelé chtějí kvalitu, klidně si i připlatí. My jsme zalistováni v regionu, například v Penny Marketu, což je typický diskont. Máme tam dva výrobky, jsme tam absolutně nejdražší a prodáváme se skvěle.